netopili jste? Ne, my jsme No tady netopili, na lavičce netopili. Tady by to chtělo nějaký vyhřívání. Kolik jste přijeli? My jsme vyjeli v 5, tak jsme tu byli... 6 jsme vyjeli, 6. Už jsem musel známku koupit. Já budík 5 hodin. My teď 5 hodin. Ty tam věříš, že staneš? Jsem říkal, rychte, o půl jsme se vylíbili. To jste... Ale to zebereš. To jsou časy. To uskakuje. Snaha byla jako. No, my jsme vyjeli jako ale já jsem myslel, že znám dálničně koupit, takže já jsem musel počkat, až mi euro otevřou v 6 hodin, takže jste tak, jinak oni nepřemají nikde známky. To rozumím, že bude roku nebo začátkem máš klid, nebudu uvažovat, jestli známku nebo ale já se nepojedu tak tolik. Jste to osolili, raz tak tolik, ale já jsem to vypočítal, jako zatím se ještě dostal na cenu ty známky. Já už není dálnice, já už jedu před Nezrobíš nic, sedíš za volantem. Prostřed byla jenom ta díra. To projektem do dneska euro jako nebyl. Já jsem právě myslel, že jsem dostal zámky. Jestli z toho auta ty plyny. že mu to vadilo. Jestli je to, že mu to vadilo, že mu to smrdilo. Ty pojíždíš, tak tu nebudeš startovat. No jasné, no. O tu dobu zamítám. Tak jasně. Drž! On měl elektro, nebo To je ten... on měl elektro, nebo co, že tak. to už nevím, ale pochybuju, to je 2 roky, že měl hovno na elektro. On měl elektrínu v hlavě. Teď si překvapím, tak sedí, díváš se, teďka to mi volali, by bylo místo, jsem říkal, udělejte rozhlasování, všecko rozumím, já jsem zaseknutý. Jo, ale já rád tak si tě překvapím, nebo víte? Jasně. Já to rozumím. Co je boku mezi oči. Ani nevíš proč. Paní se o tebe strašně stará. Já jsem ti raz, teď na Petříku přijel, víš, teďka už jsme přijeli a já jsem tady klasital do toho mostu. Teďka jsem ty dveře otevřel a teďka taky si chlapím, taky si Magdalena přijela s tím autem, opět tak víš, to do mě vyletěl a říká. Ale on tam vyjížděl, až si neotevřel. Otevřené dveře. A to je tak on tak vyletěl, jak dopadl tam, a on mi říká, já jsem tě mohl zúplnit. A já mu říkám, mohu. A to si vždycky dal, pojď si dal kafe. Řeknu, jaký je krásný Americký, když jsem jezdil na místa na Narodák. Jo, to jo. Jsme ti jeli, bylo 2 hodiny v noci. To není dobré. Ani si se Slačíme s kolegou. Noze! Tak díváme se tam. Bude Petelice. Ale nezabrané. Ale pěkně, ale pěkně. No na to, jak letěl, tak si myslel, Košičky má hezky uvlazené takové, neskakaní, vyštěkaní. Sensko už malo vidí ty pohledy, ty košičky, ty lety. Opravdu s tím střežením. Psoví jedničku jich v grantu se nepohodneme. Sedí! No, to by to vypadá. Noze! Ale ten na tom Slovinsku, ten figurant, ten je rychle jak prase. Jo, až to Transport! To je jakýsi nějaký vrcholový sportovec, bo ten druhý.
musím běhat. Zastavte se!